Takže lidi, vítám vás u mého dalšího videa a dneska si otevřeme 27 boxů. Můj cíl je dneska získat 100 gemů. A vy říkáte, proč jenom 27 boxů? Proč ne třeba 50? No já chci 27 boxů, protože chci natáčet pravidelně, jak říkají ty týpci, když natáčíte pravidelně, získáte si fanoušky a budete mít subs a views. A vedle toho to zatím nefunguje. Tím pádem chci udělat na to nový video reklamace. Nefunguje to tak, jak má. Tak a teď si jdem otevřít na té mé vrzavé židli 27 boxů. A doufám, že jim taky spadnou coiny, protože chci udělat jedno video, kdy si budu upgradeovat postavy. A můj cíl je dneska, jak jsem říkal, gemy, 100 gemů a možná gadget. Tak pojďme. Nice. 12 coinů, předtím jsem měl 17. To je hodně. 12 znova, tyjo. To si dneska vydělám coinů. Prosím 30. No, děkuju. Tyk. Bibi. Zase 30 coinů. Kolta. Mr. P a konečně žlutý číslo. Já si reálně fakt myslel, že to budou token doublery, jako. Nestěžuj si, ale radši bych chtěl ty gemy. Nice. Bo. Jesse. 18 coinů max. A Daryl. 20. box. Teda, ne 20, jakože 20 ještě zbývá. 20 coinů, penny, barley. A teďka nepadají tolik ty bonusy. To je divný. Že by když máte těch hodně gemů, tak vám nepadají bonusy nebo co? Co? Mám jich 96, ale proč mi nepadají tolik bonusy? Předtím mi snad padl v tom videu snad jeden. Kde jsem bych otevíral 25, nebo v tom megaboxu jednou, kdy jsem otvíral. No konečně bonus. Gem. Nice, máme 100 gemů, má jich 101. 100 plus 1 rada, jak získat 101 gemů. Boom. 101. Nice. Ale zatím není náznak, že by jsme měli získat gadget. Ale možná náznak bude, jestli bude velká šance na gadget, ale on bude asi furt 2%. No, 2,07. Tak. Otvíráme 12 coinů. 14 coinů. Třináct coinů, tyjo, to je ještě lepší. Čtrnáct coinů, tyjo. Já mám tak dobrý věci normálně. Že mi to nikdo nebude věřit, teď to je 13 coinů. OK, tak ne. Zrovna když řeknu, že bude 13 coinů, tak vypadne nejvíc. Ale já jsem jako šťastný, že vypadlo 70. Tak. 30 coinů, krása, Frank a Mike, Max. A taky když jste nevěděli, tak si jdu potom jednou si otevřu Big Boxy. Tady je jeden našetřený, jakože za ty pohárky. Potom je tady druhý. Tohleto, ty tokeny si dám na Barleyho. A tady mám 10. A dám se na Barleyho, protože ho mám nejblíž k Power 9.
A ještě jdeme otevřít těch posledních 9 boxů. Teď čekám bonus. Tak ne. Ale docela často mi padá na max. Nice, Karl. Frank. 30 coinů. 17 jenom. Bull. Karl. Potom ještě 6 boxů. Coiny. Penny. Daryl. Ještě 5 boxů. 16 coinů, Bibi. B a konečně bonus. Dlouho mi nepadal tiket, tím pádem myslím, že mi spadne tiket, ale radši bych byl, šťastnější bych byl, kdyby mi padl gem. Oh nice! 5 gemů. Ale hodně dlouho mi nepadl ten tiket. Snad 60 boxů, ale fakt. Bez randy. Z megaboxu. Potom z jednoho openingu, kde jsem otvíral 25 boxů. A potom ještě tady, kde otvírám 27. 22 coinů, EMS, max. 17 coinů, gold a 8-bit. Proč dostám tak málo coinů? Aspoň 50, pojď. No, vidíš. Právě, když mě to dvakrát už poslechlo, tak mi dej aspoň 30. Protože když řekl 70, tak to se nestane. No, tak ne. Ems a ještě Nita. A na Nitě mám dost těch tokenů. Tím pádem věřím klidně, že bych jí měl klidně na power 9 a vidím, že taky mám docela dost postav na upgrade, na vyupgradeování. 16, to je docela dost. Ještě 9 tokenů a budu mít i rozu. Ale nemám na to coiny, takže by bylo dobrý získat ty coiny z těch big boxů. A jo, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like i odběr. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.